Beru. To je! Ahoj, já jsem Maki a vítám z dalšího Minecraftu tady s Vendou. Čau. Dneska tady budeme samozřejmě nejdřív těžit, protože my jsme zjistili, že absolutně nic nemáme a jsme úplně v háji, jsme úplně bezradní. Máme jenom, jak to říct, kamenné věci, což je růza. Takže Vendo, dneska budeme koupat. Samozřejmě, nějaký názvy jste nám už psali, jsem ráda, že jste se celkem zapojili, ale stále vybíráme takový ten nejlepší, který by mohl být snad dík. Nejlepší, takže uvidíme. Žmera, kolik mi toho dává, žustý. Jako já mám těch krumpáčů hromadu, protože když jdeme to teda těžit, tak se samozřejmě hodí co nejvíc, jo? Jenom nemám teda torčky, jediný, co nemám, jo? Já něco, ale to se podá. Jinak, až půjdu nahoru, tak budu dávat schody, takže zatím jdeme dolů. Já jsem trošku kopala, ano, cože? Ježiš, si zjistím, že jich mám 12, tak v pohodě, že je držím v ruce, víš, totiž. Já jsem trošku kopala a tady jenom o kousek, o pár vlastně jakoby bloků dolů jsem se prokopala zase někam nově, takže tady i s Vendou to můžeme jakoby prozkoumat, hlavně se nestrať, to je jediný. Prosím. Já jsem šel na druhou stranu, ale v pohodě jinak, co tu tady je? Nevím, já tady mám třeba takový divný červený blok. Já tady mám, prosím tě, nějakou urnu. Tak to jdu na Vendovu stranu. A je tady velká, wow, kejvka. Jo, ty kraso, to je gigantický. Ok, tak to mám asi lepší stranu, no. Já si to ještě neprozkoumám. Tady urna? Je v ní něco? Čekaj. Co to máš? Nevím. Nějakej, jako není to jako prášek, no je to jako prášek, jo, je to ASH, nevím, co to je. Hele, další urna. No to je podle mě, to je jakože popel. No a asi jako... Ash. Asi jo. A chápete to, on si jde za urnu a místo toho, aby tady vzal ten iron. Jo, tyho ironu je tady hromada, takže jako já jsem to chtěl prozkoumat, jako kam to vlastně vede. A tady teda koukám, že tam je dokonce i láva. Tak ta nám je zatím asi k prdu, když jako tam nechceme zatím... No ne, já to beru tak, že kde je láva, tak tam potom možná budou diamanty, víš? Jo, takže my nemáme iron, ale už tady koukáš na diamanty. Mhm. Ano, ale tak mám ironový pike, chceš, že to už tak můžu vykopat, že jo? Jako, jo, ale jsem ráda, že tady možná nejsou monstra. Co se no zatím jako pohodička, no, díky všichni. Bohu, no. Hele, a vidím tam, v dálce na mapě, jestli se mi to nezdá, tak je tam taková ta fialová koule, teda pokud to tady je taky. A jsou tady dvě místa. Vidím je tady hned dvě, no, právě jsem si taky říkal, jakože co to sakra jako je, kde seš ty, počkej, když jsi šla teda tudy a šla si, jo, tamhle tudy, kde máš světlo, rozumím. Tak můžeme se jako tím směrem teda jako mrknout, no, jestli tady třeba něco nenajdem, ale tady je voda, tady to končí, vidím tady na to mapě, končí no. Vodou. Vidím na mapě, že tam je voda. Jo, a jo, vidíš tu jezero úplně gigantické. Ale kdybychom šli teda tímhle směrem, počkej, tady si uděláme schody, tak. Já teda torčky dávat nebudu, já jsem rád, že mám vůbec torčku jako v ruce, jo. Mm-hmm. Ale mně přijde, že před náma je něco z... Tady to taky jde úplně gigantický dolů. Co to tady? Tady jsou ty svítící skvidové. Jak se tady rozlíhá, to je úplně šílený. Hustý. Je mrtvej. Tady jsou ty svítící skvidové, ty jsou mega pěkný, se ti budou potom líbit, až uvidíš tady. Aha, já tady mám uhlí, to se hodí rozhodně, že jo? Jo, já taky tady mám kousek od sebe, ale musím se k tomu prokopat. Okej, hele, bereme všechno je důležitý takhle na začátek. Takže, jinak tady je strašně divná. Nějaký, ježišma, riolit, nevím, co to je. Jo. Ale znělo to celkem zajímavě. Jakože když jsme to rozbili, chápeme se. Tak jdem dolů, o, to bude možná lepší, když půjdem dolů, než jo, mám tady pavouka, už tady mám i ty, creepery. To si tam můžeš určitě spoustu zábavy. Jo, rozhodně. Pavouka mám. A tady beru iron. Na creepera zatím, doprče slunce sem dostane, ne, jo, možná jo. Od sem. Klidně ho nech bouchnou. On spadne vždycky dolů, víš. Okej, pak tam ještě jeden, jo, takže bacha. Tam níž, jakoby, tam ještě koukal ještě jeden. Chápu, jinak už tady začíná být ten divný deep slate, ježišma, vypadni. Boom! Okej, okay. Začíná tady být ten divný deep slate, takže už se začínáme dostávat docela jako dolů, koukám. No, tamhle. Jsme na druhý úrovni, tak asi logicky, asi jo. Ty jo, upřímně nevím, jak se pak dostaneme zpátky nahoru. Ale máme waypoint, kdyby jo, náhodou. Jo, pravda, to jsem zapomněla, že vlastně v naší tý kolonizační vesnici, tak tam máme vlastně ten. Tak tady jsme něco takže žádný zabili. Strachy, prostě se klidně za tebou, klidně se strať, jo, není vůbec žádný problém. Je, teď jsem dostal tady z té urny kosti.
Já si udělám torčky. O, mám tady, prosím, zlato. A následně už je tady dokonce i redstone, takže se fakt dostáváme hloubš a hloubš. Zlato teda beru, jo, kdyby náhodou. Jo, dobře. Tady je další zlato a to je hustý, že to zlato se třpití úplně, to ani nevím, že jako je s nějakým updatem nebo co to, ale jako je to hustý, jak se to třpití samo o sobě. Já bych se asi ani nedivila. A ten redstone jako brát nebudeš? A chceš k něčemu redstone? Já potřebujeme redstone? Třeba ne, a třeba taky jo, že jo. Hele, pár kousků se vždycky hodí. Tak, jdem zase hloubš? Nebo kudy no, kam? Pokud to jde ještě hloubš, někde. Nebo já bych šel tudy určitě. Nebo tady to vypadalo lehce zajímavě. Ty jo. Jako fakt gigantický ty kejvky jsou. Od té doby, co udělal nějaký ten update s těma kejvkama, tak to je šílený. Ale hustý by bylo, kdybychom našli i nějaký ten vstup do té, jak to říct, podzemní dimenze, jak tam má. Hele! Co to je? Co to je? Ježišma, co to je? Já jsem si myslel, že to... Já jsem si myslel, že to je koala, víš? Můžu mu to sebrat. Jde mi to. To je duch. On zmizel. Udělal puf. Vypadá to, že to byl duch. Jako vůbec nevím, nebo nějaké jako, jak to říct, jo, tady potom můžeme jít dolů, jo, nebo to bylo... Jo, jdem dolů, tam jsou creeperové. Jo, vidím, tady koukám, že jdeme teda hloubš a hloubš, už tam teda koukám, je víc a víc lávy, hele, no jo, vidíš to, já jsem to říkal, že nebudou diamanty někde. Kopáš to správným krupáčem. Dobrý, neboj. Jenom takže dva, tak to bylo trapný. Hele, potřebujeme ještě jeden. Ale našla jsem je já, jo, ne ty. Super, skvělý. Já, ale teďko tady z té urny jsem dostal irony třeba, jo, takže třeba tady to jako nejde. Se tam vyplatí, jo. Ne, jak najednou předtím, tam byla všude voda a teďka tam je všude láva. No, to je právě šílený, ty krásov. Hele, já se najím, vezmu si stejky. Proč mi přijdeš, tady slyším slima? Ooo, slime? Pohodně, hele, já jsem ho taky někde slyšel, jak jsme tam šli někudy a jako co si budem na slima narazit zrovna v, jakoby v kejvce celkem taky vzácný si myslím, že jo? No právě. Maky, pomůžeš mi nebo ten budeš jenom stát? Jenom stát. Ty vole, já mám dvě hápka, tak dělej něco. Bože můj. Není divný bouška. Slyšet boušku takhle hluboko? Možná. Maky! Proč? On to má creepera! Ale mi přijde, kdyby to vždycky něco kradlo. Že by creeperovi hlavu. To asi to něco. Bylo fakt divný. No je to teda jako hrozně divný, no, že teda jako slyšíme takhle prostě bouřku. Takže já můžu jít ještě hloubš. Jo. Ale spadnu, počkej, já si tady musím udělat nějaký schody, protože já bych jinak spadl. Okay. Ale jdu ještě hloubš, úplně totálně dolů někam, tak já to schválně teďko tady teda nějak... Au, super, propadl jsem jo, se. Jo, vidím tě, já jdu za tebou. To jsem přesně nechtěl. Ale tady je, vážně tady jsou schody? No. Já mám hlavu skeletona. Čum. A bude ti k něčemu. Ježiš, co to je? Já vidím šedivo. Cože? Vem si tu hlavu, dej si to na sebe. Tak to je ultra epický. To jsem ani nevím, jestli je jakoby... No. Když si vezmeš hlavu creepera, třeba nahoru jsme jako našli hlavu creepera, uviděli jsme třeba zeleně. No nevím, ale byl by to mega hustý. Jako to bych chtěl zkusit potom určitě. To je, co to je? Jako to by mě fakt jako nenapadlo. Jestli to je Ofiko update, tak je to mega hustý, ale spíš si myslím, že to bude z módu. Ale já bych to viděl, jestli nechceš, že bychom šli tím a tím směrem, že bych se prokopával. Jo, k tomu fialovýmu a zároveň je zajímavý, že na minimapě, pokud si to všimnete, tak je tam zombie villager. Právě, že bych to chtěl prostě prozkoumat, že proč tam sakra je zombie villager, to je jaký trošku zvláštní. Jinak teďko by tady teda měla být lokace. Asi možná. Nebo... Ale zatím tu tady nic buď nemám. No ještě klopej chvilku. Buď to bude pod náma nebo nad náma. Jo! Yeah! Ty Vego, tak ty máš takový štěstí. Jak tam je ta láva, tam bych nechtěla spadnout. No to vůbec, ty krása, fuj. Aaaaaj! To je pidi! Aha. Toho přetvořili ještě když byl malý. Maky, zab ho! Ty vole! Já se snažím, ale on jde po tobě! No, tyhle mám zase půl hápka, já se na to vykašlu. Proč to jde všechno po mně jenom? No, tak to fakt nevím.
Je, torčky mi z toho vypadly. Ty se pro tebe hodí, rozhodně. No, jo, počkej, jo. Je to vedle nás, takže pojďme to tady zkusit zničit. Tak, kopaj ven do. Tento je takový kopáček. Doslova. Tyhle ty bloky jsou strašně hezký. Jo, a to je velká teda jáma, takže... Ještě se posuň. Já ty bloky teda pozbírám, jo, jestli chceš. Ani nevím, k něčemu by měly být potom ty krystaly, že jo? Ale už nevím k čemu, co je. Víš, co můžeš udělat s tím prachem, nebo prostě jako to, čum. Pustý. To je koberec. Jakoby jo, ale když to zničíš, tak už to nemáš. Napravo od nás by měla být nějaká gigantická lávová řeka, nebo co to je. Spíš jezera než řeka. No, jako jo, tak vlevo já tam jdu skláně mrknout, jo. Jestli chceš, klidně se tam prokopej. Mě jenom samotný to prostě zajímá, jak to vypadá a jestli teďko tady začne téct láva, tak to není můj problém. Jo, už tady teče, sakra. Musím o kousek vejš a vypadá to, že budu asi úplně nahoře na tom povrchu na tom. Co je? Já jsem našla... takovou tu dimenzi možná? Co to je za ty bloky? Oh, fakt, že jo? Kopej to dál. Ale tam si... No. Ne, že ne, tady si maky budeme dávat muset extrémní pozor. To dělá protože, tady se totiž pak, že jo, nachází takovej ten warden. Já si to nevím. Už nepamatuju, ale vím, že to je jako takový jako složitý tady. No tohoto je oficiální dimenze už jako v Minecraftu, jo, takže takhle ti to řeknu. Jo, fakt, hustý. Jo, a já jsem teda to nikdy nehrál, jo, diamanty. Ještě jako beru. To je... Tak pozor, já tady nemám skoro žádný hápka, já umírám a nevidím ani prd, co se děje? Nevím, ale nejdu tam. VTF, proč to má tak dlouhý krk a kde je ten vchod, ty vole, tady, dobrý. Jsem mrtvej. Když se podneš na mě, tak si můžeš vzít věci. Co se to jmenuje murmur nějakej? Halo? Vá tam furt je? No tam je, vade za náma! No tak běž pryč a zakop to, ne? Ne, já jí zabiju. Dobře. Tak, zabijej. Pojď sem ty. Murmure. Do hlavy flákám. Ty vole, ta hlava je za náma furt. Já jsem to viděla. Ty vole, ještě jak to dělá nějaký divný zvuky, ne? Počkej, Makoušek, dobrý, už jsem tady zase znova. Nazdar, transfer. Pojď sem ty zmetku jeden. Dlouho hlavatej. Dobře, ne, jinak, máme dřevo, já si asi udělám ironový meč, protože to jinak nejde, asi nebo já nevím. Ty vole, to jsou ale skřeky. Ty vole, já ji nemůžu vůbec to zajít, je zabít. To je hustý. Já vůbec ji nemůžu zabít, hlavně nemám večko věci, zase jo, transfer. Proč to jdeš ke mně? Mami! Já jsem taky do ní kopla, jo? Ne, to bylo tím, že my jsme nesměli do hlavy. Další. Do prdele! Vypadni odsud, to je ten warden, spavnul se, vypadni odsud, to se ti dá najít, instantně a je hrozně hororovej. A hlavně se mi tam totálně všechno stmavilo. No úplně černo. Počkej, já to chci vidět, ale. Ne, jinak, uděláme si mini základnu. Mini základnu. Tohle je mega hustý, jako Ježíš, já vidím, jsem já nikdy v životě nepotkal. Já ho vidím na té minimapě, tam je úplně taková modrá černá hlava a vypadá to jako bake. Hele, říká se, že víš jak je, že jo, z netheritu, z netheru, nějaký takový ten armor, ten nejlepší černej. No. Tak se říká, že díky tomu, že máš ten netheritovský armor, tak ti dá na dva hity, jo? To si dáš srandu. Ne, až tak je silnej, že to prostě nejde, jo, je to fakt jako šílenost. Tak, proč mi přijde, že jde za náma? Chodí nad náma. To jsou hnusný zvuky, ty kráso. Ok, hele, já udělám rovnou instantně krafťák. Prosím tě, čum, co mám v ruce? Co elastický to je? Krk, to je z tý týpky. Jo, haustý. To je mega divný. Dneska mi, že mě hitnul přes... Jo, ty vás zdrám, no tak to ne. Počkej, nemůžu si tady udělat waypoint, bez legrace, já bych si tady jako bylo by to dobrý. Hele, nevidím, že bychom si mohli udělat vej... Jak, sakra? Jak tě mohl zabít, když už vlastně ta kejvka tam nebyla? Já nevím, ale je to mega divný, nejdu tam. Hele, říkám Hele, si, nevím, no. Že možná bychom se mohli tady prokopnout veš, aby jsme ho aspoň viděli.
Já jsem myslel, že abychom mohli sebrat ty diamanty. Jo, to je taky pravda. Tak to aby strašla hodně jako vysoko, teda ne, že ne, no. Au! On je tam i? No přesto mě hitnul! Jak je to možný, já furt dostávám ten efekt, že nevidím ani prd. Já chci jenom ty diamanty. Já taky, abychom měli aspoň diamantový krumpáč, že jo, to by bylo super, abychom si mohli když taky dělat portál. Jo, on to dělá přesto, že jako střílí, aha. Já jsem právě chtěl si udělat aspoň teda jako diamantový krumpáč, abychom mohli teda ničit ten, jak to říct, no, abychom si mohli udělat portál, že jo, pak. No, jasný. Nebo to můžeme udělat. Nebo jedno, to můžeme udělat mám jednoduše, jedno vejce, že... teda jedno srdce. Vejce, dobře. To můžeme to udělat ještě jednoduše, ty ho tady budeš jakože na sebe lákat a já půjdu tam dolů a půjdu to instantně vykopnout, co ty na to? No, nemůžeš dolů, když se tam nedostaneš tak přes takovou rychlost. Zkusím. Vykopej se tam nahoru. Dobře, tak hele, já ho nalákám teda na tuhle tu stranu. Úplně doprava ho, no vidíš, jak jde za tebou, úplně doprava, tam běž prostě ulicou. No ale počkej, ale já mám jedno srdíčko, já se musím dostat trošku dál. Vypadá to v cajku, vypadá to v pohodě. Vidím ho tam v dálce. Jo, já už nemám torčky. Ten má lov za diamantem teďko, toho to je hrozný. Tak doufám, že ti nespadne do té lávy. Dobrý, dělám si plošinu, neboj. Tak, diamante, pojď ke mně, pojď k tatínkovi. Mám diamant a můžeme odejít. Jenom jeden byl. Jo. No. Ale tak když ještě jsem tady, tak já to tady v rychlosti projdu, jestli ještě náhodou nějaký další, jo? Se ti tam zase něco zabije. Já bych se vůbec nedivil. Dobrý, hele, je to dobrý, já jdu teda za tebou, easy peasy, jsem tady u tebe a máme to hotový. Můžeme jít domů. Hele, já jsem teďko koukám na mapu. No. Prosím tě, proč od nás je nějaká divná stonožka na mapě? To myslíš, to je červený? Teďko to zmizelo. Jo, tak tam jdeme, ale máme tady goblina někde, tady. Jo. Na toho kašlem. Jenom by mě spíš zajímalo, jak se máme dostat domů. Já už se to nepamatuju. No já když dám mapu, tak já nevidím ty waypointy. Tak Maki, já ti dám teda dva diamanty. Já jsem dala do krásky. Aha, tak nic. Tak já jsem myslel, že si uděláš hezký krumpáč. Tak, já si udělám krásný krumpáč. Oh, závidíš mi ho, Vendo? Já si myslím, že jo. No ale já bych si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, protože mě už jde krásně spát a myslím si, že jsme toho dneska objevili až a uvidíme, kam se posuneme příště s Vendou, ale to samozřejmě bude u Vendy, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, uvidíme se u Vendy a čus. Čus.